Ahoj, já jsem Kate a vítám vás u mého prvního videjka na tady tom kanále. Dneska si ukážeme vlastně moji druhou práci na jízdárně, spíše takový větší kruhovce s Edou. Eda je tady ten hezký Hafueng a budeme si tady k tomu i popisovat, co jsme právě dělali. Tady mi paní říkala vlastně, jak mám dobře popíset koně, hlasově i jako normálně, i s bičíkem. A vlastně mi říkala, co budeme dělat příště. Taky mi říkala, jak vlastně správně jít přes kavalety, i přes vyvýšené. A tady jsem si stoupla do třmenů, aby jsme koni uvolnili záda před klusem. Prostě stačí si stoupnout do třmenů, aby se koni uvolnili záda. Kůň pak vlastně má uvolněné záda, tedy vlastně když kůň vykonává potřebu, tak je dobrý si stoupnout, protože on má uvolněné, jak říkám, záda a prostě i břicho. No tady jsem čekala, když se mi rozejde a povídla jsem ho a tady jsem takhle pořád stála ve třmenách. Takže tady jsme takhle ještě krokovali chvilku a tady jsme přešli do klusu. V klusu mi ještě nejde úplně vysedávat na správnou nohu, protože přesto jezdím tam jenom 2 dny u nich a jinak jsem jezdila už rok, ale pořád to není perfektní. Paní mi vysvětlovala všechno, byla moc hodná a taky práce s bičíkem u toho klusu, i zastavení do kroku a zase naklusání, zastavení a třeba jak udržet si koně na stěně. A tady Eda fakt jako chtěl být úplně na jiném místě, prostě trošku mi blbl, nebo neblbl, pořád kejval hlavou a nebylo to moc jako dobrý, pohodlný. Tady jsme klusali zase a paní řekla, že za chvilku nacváláme a aby jsem i zkusila si přesednout na správnou nohu při vysedávání. Ono to je velmi důležitý na té kruhovce i na té jízdárně, když pak postupně se jezdí, aby prostě si dokázal rozklusat a rozcválat koně. Tady jsme klusali v pracovním klusu. Pracovní klus je lehký, stačí zaklapnout nohy a ruce a vlastně se držet do toho pohybu koně. Tady zase jsem vysedávala a vlastně Eda potom už byl docela vyčerpaný po tom klusu, takže jsme přešli do kroku na chvilku a prostě mi paní vysvětlovala, jak správně vlastně držet se v cvalu, protože jsem moc necválala. Zase jsme naklusali do rychlého klusu, kdy jsem musela i vysedávat. Prostě asi chápete, jak to myslím. Vlastně zkoušeli jsme i přes kavalety překlusávat, který mám pocit, že tady nemám natočený, možná jo, uvidíme. A tady můžete vidět, že zase přešli jsme do kroku, trénovali jsme zastavení a prostě různý takovýhle věci. Tady jsme s Edou chvilku krokovali a tady konečně se vynořilo vlastně trochu sluníčka. No konečně, protože bylo docela šero. No, potom jsme se soustředili, aby jsme dodržovali tempíčko při rychlém kroku, aby jsem ho dokázala pobídnout do toho rychlého kroku. A zase zastavení, aby jsme si to odtrénovali předtím, než budu pracovat na jízdárnu. Tady zase jsme krokovali, chvilku jsme ho odkrokovali, aby jsme ho nechali chvilku vydechnout, prostě taková věc, než jsme nacválali, zkoušeli jsme prostě zastavit různé takové cvičení. A tady se mi to nepovedlo moc jako obrátit, takže to budete muset přetrpět nějak takhle. Tady jsme znova krokovali, tady vlastně pořád skoro krokujeme a aby se prostě Eda uklidnil před tím cvalem. Taky jsme zkoušeli, aby Eda zůstal na té jedné straně
tady jsem už teda naklusala, teď můžete vidět, a naklusala jsem a vlastně zkoušela jsem tempo a pak jsem zkusila nacválat s Edou, tady jsme cválali s Edou, on se teda houpal jenom na místě vlastně, a byl to jako docela pomalej, pořád prostě chtěl krokovat, ale pořád mi naklusával při tom cvalu, což jsem ho fakt musela pobízet i bičíkem, aby prostě makal pořádně, ale on je hodně pohodlný vlastně při celkově ježdění, tak on je extrémně pohodlný kůň a na něm se ten cval extrémně dobře jako vlastně učí. Tady jsme pořád cválali, tady už hodil nějaké jako tempíčko a vlastně už to bylo docela i dobrý. Vlastně Eda je hodně dobrý koník a asi byste netypli, že mu je 18. Fakt jako je mu 18, jo. Já jsem to nechápala, doposud to nechápu prostě, ale má extrémně moc energie. Tady už trošku zrychloval, tady už byl docela rychlej, ale pořád mi prostě přicházel do klusu. Tady jsme klusali a tady jde vidět, že on těma malýma nožičkama pořád šmátrá. A tady to už jsou nějaké poslední prostě finále a záběry.